Přáním pohodového dne začínáme další díl našeho pokračování předvolebních debat. Blíží se komunální volby 2014 a dnes tady vítáme Aleše Hudečka. Ten je tady za hnutí nezávislých za harmonický rozvoj obcí a měst. Řekl jsem to správně? Ano. Dobrý den. Dobrý den. A Jaroslava Staňka, ten je za Piráty plus Zelené, vy jste se spojili, vy jste zároveň, musím připomenout, že jste středoškolský učitel. Ano. Pan Aleš Hudeček je podnikatel a vydáme se rovnou za tématy, která souvisí s Aší a vlastně s místem, kde kandidujete. A ještě než se podíváme na konkrétní témata, tak pana Staňka se zeptám, fúze Zelení Piráti, bylo to logické, nebo Zelení využili toho, že Piráti nastupují svoji politickou kariéru a uspěli v minulých politických volbách? Byla to naprosto přirozená věc, protože při minulých kandidátních volbách, komunálních volbách samozřejmě, někteří současní členové Pirátské strany kandidovali tehdy jako nezávislí za Zelené. Tak jste to teď changeli a... Ne, je to myslím, velmi přirozené spojenectví. Teda i co se týče personálně kamarádsky propojené. O tom spojenectví si budeme povídat dál. Dotaz na Aleše Hudečka. Vy se věnujete Zelení ve městě i profesně. Je to váš obor i, dá se říci, přímo na městě, že spolupracujete v těchto oblastech. A pan Staněk byl záměrně zvolen pro debatu s vámi. Zelení jako taková je podle vás dostatečně ošetřována ve městě? Je věnována dostatečná pozornost tomuto tématu? Tak určitě ano, určitě se to zlepšilo za poslední leta, ať to každý to tady vidí, co na to víc říct. Myslíte si, že není co vylepšovat? Tak pořád je co vylepšovat, ale tak vylepšuje se, ať se vysazují nový kytky, dělají se nový výsadby, starý stromy se pořád udržujou, tráva se seká, kytky zalejvají. Pan Hudeček to vzal hopem. Váš pohled, pane Staňku, bude asi trošku jiný. Vy patříte mezi kritiky kácení některých komodit, některých parků. Vy, kdybyste měl stručně charakterizovat, je péče o zeleň dostatečná či nikoliv? To bude záležet na tom, co rozumíme onou péčí. Z městské kasy jde tady na tu položku poměrně významná suma. Nevím, jestli těch 6 milionů pořád trvá nebo ne. Je otázka, jako na co se to používá. Pokud jsou to takové ty práce, které to, co dělá bývalá brněnská firma, vazby, výchovné řezy, to je děláno samozřejmě na naprosto profesionální úrovni a většinou ti kluci jsou k té zelení citliví. Alež si myslím, že tu citlivost má taky to, co mi třeba vadí na té zelení, je to, že dva hlavní městské parky nebo větší městské parky z mého úhlu pohledu jsou takovými biologicky myšleno teď polomrtvými zónami, protože dřeviny v nich jsou většinou, je tam nějaká věková poměrně monokulturní skladba, naprosto chybí keřová patra. Jako k těm parkům lze určitě přistupovat podstatně citlivěji. Názor pana Hudečka na tuto oblast. Samozřejmě někteří občané tvrdí, že až je jedna velká džungle, to znamená, co se zeleně týče. To znamená, že jsme poměrně hodně zelené město. Z pohledu Leteckého město v lese dává to za pravdu. Ale jak vnímáte tento pohled pana Staňka? Tak určitě, že ty parky dostávají zabrat, když se tam provádějí tyhle ty stavby, že jo? Takže nemůžu než s ním souhlasit. To je zásadná schoda, já jsem se těšil, že tady budou spory. Ne, my jsme nikdy proti sobě nestáli, jako že bychom se dohadovali, jestli jsme se věcně domluvili. Pane Staňku, co by město mělo udělat právě s ohledem na zeleň? Co by mělo následovat v příštím volebním období? Nebo co právě vy, jako strana zelených a Piráti, máte v programu okolo zeleně? Já bych to nazval velmi jednoduše, ono to bude samozřejmě podstatně složitější, chtělo by to potom rozvést, ale... Mluvte jednoduše pro jednoduché diváky. Citlivější přístup, to znamená, jako z našeho úhlu pohledu, více zeleně, méně betonu. Ale to je takové povšechné. Některé ty investiční akce, když se třeba podívám na revitalizaci sídliště Dlouhá, tak mi připadá, že třeba šířka chodníků
minimálně pro 3 až 4 kočárky, že to je vyloženě nadbytečné. Nebudu tady podsouvat někomu postranní úmysly, ale víme, že třeba zrovna... Podsuňte, od toho ne, jsme tady. Že zrovna ve stavebnictví u nás, teda myslím v České republice, že to jsou jedny z největších dolů nebo úniků na peníze. Takže když se podíváte prostě na 4-5 metrový pruh, betonovej, nebo možná, že to přehání. Pro kočárky, ano. Nemluvíme o autech tady. Nemluvím o autech, ale když se podíváte třeba na strukturu toho, co se udělalo v Dlouhý, poměrně nesmyslná cyklostezka, která od nikud nikam nevede, ubral se kus parku, žádná dosadba v něm zatím nebyla. Takže takhle, tohle myslím těmi necitlivými zásahy. Vy jako Zelení jste se ovšem mohli k projektům vyjadřovat, mám takový dojem. A druhá věc, byla kritika ohledně kácení parku v Dlouhé, ovšem lidé, kteří si v současné době mohou zaparkovat v Dlouhé svá auta, kvitují, že se tak udělalo kladně a mnozí říkají, že se mělo udělat mnohem víc míst, protože už dnes v té Dlouhé ulici Faši, a my jsme si to byli prohlédnout těsně před tímto pořadem, je málo míst na parkování. Víte, kolik zmizí u nás denně hektarů půdy? Pod betonem? Vy se ptáte, já jsem tady od otázek, pane Slenku. Zkuste si tipnout. Já si myslím, že to je hodně. Zkuste si tipnout. Jsou to 3 Václavská náměstí. Ano, máte svou pravdu, ale my k tomu vy, jako město tady pro občany. Vy musíte vnímat i pohledy občanů. Já jsem tady, samozřejmě, že pokud mě někdo bude volit, nebo nás bude volit, tak bude nás volit ten segment občanů, který pravděpodobně bude zastávat nám podobná stanoviska. Pane Slenku, já jsem bojovník za zeleň, až tak nevypadá. Pohled pana Hudečka. Kácení stromů je věčné téma. Kácíme v Aši moc nebo málo z vašeho pohledu? No takhle, co se týče kácení městských stromů, tak samozřejmě tam se to hlídá, navíc to hlídá tady Sdružení Zelený dědek, což je dobře, že ho máme na jednu stranu. Bo je dobře, že ho máme, ne na jednu stranu, omlouvám se. Ale chtěl jsem říct, co vlastně minulý rok vyšel nový zákon o kácení dřevin na soukromníků. To se dějou nehorázní zvěrstva. Jo? To prostě to mi hlava nebere, když to vidíte krásný 200 let, 250 let starý stromy a teď ty lidi dostali tu moc, že si můžou, nebo ne moc, ale že dostali tu možnost je skácet bez ohlášení nebo bez podání, jak to říct, nějakého žádosti a tak dále. No, žádosti. Tak prostě tady zmizelo až za ten rok neuvěřitelně moc stromů. Kde byl Zelený dědek v tu dobu? To nemůže, ten to neovlivní. To absolutně nelze ovlivnit, to neovlivní ani úřad, protože to byla vyhláška bývalého ODSáckého ministra Chalupy, teda, která, pokud vím, teď nový ministr ji bude rušit nebo bude novelizována, bude možno kácet pouze ovocné dřeviny, na ty ostatní bude nutné povolení. Ale pokud se projdete po městě, tak uvidíte, jako zmizely tady třeba, pokud vím, tak tady rostla jediný javor babika na soukromý půdě, obrovský starý strom, který takhle jako nenávratně zmizel, ale s tím žádný občanský sdružení ani nikdo další, dokonce ani životní odbor nic nemůže dělat. Může na tom být akorát líto, to je pravda, ale pojďme od záporných témat trošku optimisticky. Já bych rozvinul tohleto téma, protože mě to štve, protože lidi prostě nemají pokoru k těm stromům. Prostě, jo, ano, pane Hudečku, ale zákon je jasný. Tak já nevím, trochu citlivě. To musíte jako zastupitel, pokud budete zvolen, apelovat na lidi. Pokud byste byl zvolen, pane Staňku, co je zásadní věc, kterou byste chtěl ve městě změnit? Jednodušeji bych to asi nazval větší participace těch lidí, kterých se chtějí podílet na řízení nebo chodu nebo na podobě města. Z veřejnosti. Přesně tak, ano. Otevřít město víc prostě veřejnosti. Protože právě jako občanský sdružení za těch posledních 10-12 let, co fungujeme, v tomhle ohledu příliš dobrou zkušenost jsme s radnicí neudělali. Chcete tím říct, že radnice byla uzavřena na veřejnosti? Bylo to spíš selektivní. Byla témata, na kterých jsme se naprosto shodli. To bylo třeba téma středoškolského školství. Ale zrovna
ohledně třeba investičních záměrů, velkých staveb a právě zásahů do... To nebyl váš přírodní šálek kávy. Do přírodního prostředí, tam jako příliš ne, teda tam s tou otevřeností to z našeho úhlu pohledu teda to bylo spíš zavřené. Mm-hmm. Pokud byste byl zvolen, byl byste ochoten kandidovat na post starosty? Asi velmi obtížně. Stejná otázka je pro vás? Ne, určitě ne. S kým byste spolupracovali, nebo s kým jste ochotni v případném zvoleném zastupitelstvu spolupracovat, a nebo je pro vás někdo takový, že nejste ochotni vůbec spolupracovat? Jsme schopni asi spolupracovat, to by samozřejmě nezáleželo na mě, protože ta koalice, snažíme se jí budovat od spoda, takže snažíme se prostě o nějaký konsenzus uvnitř té strany, takže by to záleželo prostě na tom, jak by jsme se k tomu postavili případně další zvolení zastupitelé za nás. Mám pocit, že jako ochota spolupracovat by byla asi se všemi politickými subjekty. Je otázka jako té reálné politiky, nakolik by k nějaké shodě mohlo vůbec dojít, nevím. To stejná otázka i pro pana Hudečka. S kým jste ochotni spolupracovat, případně s kým nejste schopni spolupracovat? Takže my asi spolupracovat tak, jak to spolupracuje doteď v zastupitelstvu. Nevím, kdo mi leží v žaludku, tak je ta strana sportovců vedená panem Pavlem Kuzmou. Se mi nelíbí, jak prostě napadá rozhodnutí rady a zastupitelstva. Prostě mi to přijde, že tam je jakoby, že jsou mu ty informace podsouvány, tak ten, s tím bych asi problém měl, jinak s nikým. Dnešními hosty byl Aleš Hudeček, Jaroslav Staněk. Vy všichni, kteří teď vidíte pode mnou adresu, tak nám na ní můžete napsat, koho byste chtěli vidět v našem pořadu. Zároveň vyzýváme všechny politické strany Hranice, Aš, Hazlov, Františkovy Lázně, Cheb. Ozvěte se, dáme prostor i vám.